Takže čau, já vás zdravím u mého prvního videa. Nevím, co mě to napadlo, chtěl jsem si to jenom zkusit, jak mě to bude bavit. Jestli to vůbec zvládnu nějak komentovat. Prostě jsem si to chtěl jenom zkusit. Zvolil jsem se jako první hru League of Legends. A není to vlastně moje úplně první hra, protože začínám natáčet v Open Broadcasteru, ale ještě s ním vůbec neumím. A proto to trochu failuju, tak jsem první hru natáčel taky za LeBlancu. Akorát, že jsem tam nastavil nějaké špatné filtry a tak se nenahrávala hra prostě. Nahrával se jenom monitor a když jsem to přepl na hru, tak bylo černo. Takže byste z toho asi nic moc neměli. Ale teď už by to mělo být v pohodě. Tak jo, hrajeme proti Ezrealovi. Kdybyste to ještě nevěděli. Ta minulá hra, to mě fakt mrzí, že se nenahrála. Protože to bylo i celkem vtipné, hráli jsme na midu 5 proti 5, taková náhoda. Škoda. Ani ten komentář nebyl tak špatný, ale třeba se to teď ještě zlepší. Potřebujeme level 2, aby jsme dali kombo. Teď jsme aspoň trochu dorovnali životy. Ne nějak extra, ale lepší než nic. Shit, Trundle dal First Blood. Ne. Tak no, level 3. Dáme nějaký komba. Dobře, Aatrox má zpátky kill. Na botu taky zabili, ale Braum to vyžral. Škoda. Ale tak co už. Jinak nejsem nějaký zrovna přebodník, jak můžete vidět, moje lazitovací mechaniky jsou fakt strašné, ale co už. Stává se i v lepších rodinách. Málem jsme ho stanuli, ale tak snad někdy příště. Co hajzl? No pojď si, no jo. Skoč na to. Tak, už půjdu radši back. Nebudu riskovat, že by mě mohl sejmout ultinou, jak bude mít čestku. Jako první item asi Morellonomicon, to tak vidím. Plus nějaký ten poťák. Akorát na jeden komponent. Chtělo by to už gang, protože nedaří se nám nějak extra.
Máme celkem slušnou farmu. Pokud to ovšem všechno nevysneme pod turetou, za co bych byl nerad, jo, mám ho. Bych mu mohl dát celkem slušný burst. Ne, to jsem podělal. To jsem ho mohl úplně krásně zabít, ne. Mohl jsem ho zabít úplně krásně. Já jsem nestihl dát... Ty vole, to je jeden velký fail. Super. Ty vole. Já jsem blbec. Ne, jsem podělal já. Koupíme si vardu. Ale můžeme ho zabít. A žádný gang pořád. Warwick se očividně někde fláká. Staví attack speed, zajímavé. Jinak hraju na Eastu. Teď to mám s internetem celkem dobré, nelaguje mi to, za což jsem rád. Tak to mi nemusel brát, ale nevadí, dobrý gang. Je tu Rengar. Ale možná je i dobře, že to má Warwick, protože já jako LeBlanca, kdybych měl udělat něco do lateu, tak do lateu neudělám absolutně nic, tak aspoň budeme mít asi lepší late game. Co furt kryje za creepama, on je dobrý. Tak ale teď bychom toho Rengara mohli nějak sundat. Tak to jsem fakt nečekal. Se zrovna nedíval na mapu. Ale dobře, Warwick. Teď to celkem vyndal. Správný čas na správném místě, jak se říká. A on po mně bude asi střílet ulti, ne? On mi dá dokonce i blue. Ten je milej. To se jen tak nestává. Rengar jde na top asi, tak zapingujeme. Že chybí. Abych to zkusil pushnout a
Zkusil bych se jít podívat na bot, tam jsme mohli zabít tu Vaynu, jestli by nešla back. Ale to mají asi zavardované, co? Což? Víš to jistě? Vzhled může Miss Fortune tady dává nějaké dobré dive pole. Tak zatím mi to vychází, tak... Ho troši bychom mohli dát. O ne. To jsem podělal. Nestihl jsem se vrátit včas, ale... Jo, dobře, Warwick. Nádhera. Kdo mě zabil? Vayna. O, 4-2. Nevím. Brown má 3-1, tak ten je dobrý. To je určitě nějaký kvalitní polský hráč. Tak, máme na Morelomikon. trpělivost vyvolávač. Jenom prozatím mohlo stačit. To tam furt je, to se divím. Dokonce přežili. To je jenom dobře. Ale nemusel jsem tam umírat, to je. Máme sice větší farmu než Ezreal, ale on má kill. Na druhou stranu mám 2 asisty navíc, takže já myslím, že goldově jsme na tom jakože tak stejně. Jako další věc budu stavět asi Ludens Echo, protože ten item je obecně strašně strong. To je prostě broken. Já bych se šel podívat zase na bot, protože mě se tam prostě líbí. Ale to by nesměli tak blbě pushovat. Mě tak zonujou. Přitom ta Vayna má 4-2, to je sakra. Už tady vezme aspoň nějaký creepy. Tam jsem ještě. Tak. Nevadí, tam se nám to pošlo samo, takže... Tak to jsem podělal. To jsem podělal nejvíc. Teď mě asi budete hejtovat za moje skóre, ale... Tu minulou hru, jak jsme hráli 5 lidí na midu, tak to jsem měl 19-4. A to nechápu, jak se mi povedlo, když jsme hráli 5v5 na midu. Vzhled může klamat. A teď mám 0-3, když hrajem normálně, vážně. To mě nasralo. No. Ale jo, vydám to. Klasické odvedení pozornosti. Se mě možná budete hejtovat, ale... To i tak asi. Ne, teď mě napadlo, bych mohl pustit nějakou hudbu. Doufám, že to jde jako trochu slyšet. Většina písniček tam je z playlistu od Vedryho, je to většinou jenom nějaký dubstep. Ale jsou tam nějaké i známější písničky, třeba od britské kapely Enter Shikari, jestli znáte. Mám hodně rád tu kapelu.
Nakonec jsme přežili všichni. Nevím, co tím Aatrox myslí, ale vodíš. Už jsem myslel, že budu mít kill. Naivně jsem si myslel, že bych mohl mít jednoho killa, ale... myslím, že jsme z toho vyšli jako vítězi, takže já jsem spokojený. Ne, málem, zase málem. Tak, možná bych neměl vystavat jako s tolika životama na lince, ale jelikož jsme tu i s AD keričkem a tak přesně o tomhle mluvím. Já jsem to neskutečně podělal, lidi, omlouvám se, teď nevím, jestli to mám vydávat, vážně jsem to podělal. Jedna z mála her za LeBlancu, co jsem podělal, ale to je možná tím, že natáčím. Je to fakt možné, protože... nevím, minulou hru jsem měl 19.4, pak jsem měl nějakých 15, 5. Jako samé dobré skore. Já nevím, jestli jsem nervózní nějak moc, nebo co se děje. Jsem určitě podvědomě věděl minulou hru, že se to nenatáčí. Ale tak uvidíme. Třeba potáháme rolejku. Diesel Blanka, nevím. Mluvé skoro máme dobré. No mohli ještě i vyhrát. S trochu štěstí. Když tou farmou. Přiznejme si to. To si děláš prdel. Fakt nemám žádný kill, ani jeden. No tak. To si děláte srandu. Vyborstěte tu vejnu, vám povídám. Ty vole. Kolik jich bylo, vole? Ne, to mě fakt štve. Já jsem si myslel, že to dál najdně. 1 sekunda do kolečka. Ta vejna by za to stála, za ten 1v1 trade, ale jako nic. Nevím. Já tady jedinek vidím. Je to škoda. To ještě otočíme. No jako damage nemáme zase tak zlé.
200 pade, plus dalších 200 pade, plus 300. Ty vole, všichni flashujte, všichni prostě zdrhejte pryč. No 0,5 oni se stejně flashují, protože se mě bojí. To bude určitě tím. Jedna pirle blanky se lidi bojí, co je tohle za svět? Nevím. Chtělo by to, aby to byli všichni. Tyjo, ta vejna. Ten attack speed je too strong. Jsme ji nabejtili. Tak nic. Nějaké bitky od Drakatary. Jukes. Ty vole. Mále mi to vyšlo. Hlavně jsem je počukoval. No, kdyby se tam neobjevili taky stylu toho draka, kurva. Omlouvám se, že mluvím tak sprostě, ale jako... Podívejte se na to. Přepnu nějakou písničku. Irish Swag. Jestli se díváte na Vedryho, tak víte, co to znamená. Mohli bychom někoho zabít. Taková premiéra. Tak nevím co, Aatrox tady zkouší. Co jako jo, má tu pasivku, ale... Tak. Dali jsme si killa. Mohli jsme jít druhého, ale to už by bylo moc dokonalé. Jo, jsou 4 mrtví. To je síla Irish Swagu. Mě to tež pomáhá, tyjo. Taková hra blbá. To bylo celkem dobré. Co jsem nic moc neudělal, ale jako... Isn't there enough? Oh, Já mám fakt reflexy na piču. To nemá cenu. Proč to nedoknou? Nebudou asi hantit, co? Jsem debil. Dobrý. Calculated. Aatrox nezachránil. Dobře.
Postavíme jako další. Vzhledem k tomu, že tak umíráme, tak asi zóny, co? Já tomu věřím. My už nikdy v tuhle hru neumřeme. Nikdy. To mi s Fortune taky nakládá celkem. Co mým? 5, 6 a 9, 5 Vayna. Jako, možná to ještě i vyhrajem. Vzhledem k tomu, že máme tolik turač. Ještě když mi s Fortune dá tuhle. Jo, dá. Dobře. Jako, když se nepodíváte na mé skore, tak tahle hra jde celkem slušně naším směrem. Asi jdou barona. Ne, to je kravina, ale no, není to kravina. Opět jich chybí, takže bylo by to možné. Barda je jistota. Ale tyjo, za tu svoji farmu se fakt stydím celkem. Pojďte trašíno. Co to kurva bylo? Jenom 200 mi dal hydrou? Cože? Mi dal 500 kůčkem. Really? Really? Musíme chodit v 5. To je určitě klíč k tomu, aby jsme vyhráli. A tyto obrací, co tam je piči. Ale máme killa, to za to stálo, to se jen tak nestává. Dobře, trefili jsme creepa. Jo. Dobře mi. Ty piču, vole. A doufám, že za moji prostou mluvu tohle video nikdo nehlásí, jo, ale... Dobře, napíšu tam 15+. Skočím píše o solo, hlavně, že ona tam naběhla do 4. A hlavně, že Brown měl 4-1 a Miss Fortune měla 2-3 jako faile, tak co chcete potom dát? To máme nějakou zpěvackou náladu. Já vím, že můj zpěv je asi určitě otřesný, ale co už. Měli bychom jít zkontrolovat draka. 4 od nich chybí. Tak už mají. Aspoň zničíme tu pingvardu, co mě minula zabila. Respektive ne ona, ale kvůli ní mě zabili. Co to bylo? Tak, tohle je surrender. Podělali jsme to, nebo respektive já jsem to podělal. Já jsem se od toho Ezreala nechal načenkovat dolů. Jsem nevnímal, že oni tam fajtí ve 4. To je surrender. Nevadí.
Jsme pyšní na náš polácký výkon. Napíšeme GG pole. Tak. Máme hodnocení C+, takže podle toho jsme celkem vyhráli, no. Nevadí. Píšou report LeBlanc, ale tak já je celkem chápu, podělal jsem to hodně. Ptáme se slušně proč. Já jsem dobrý polský hráč, nefejmujte mě za to. Dobře, nevadí. Podělal jsem to slušně, ale já myslím, že to bylo celkem ne dobrá hra, ale někdy i vtipná. Aspoň jste se zasmáli tomu, jak jsem failoval. Nevadí. Takže tímto bych asi ukončil moje první video. Doufám, že to nebude i poslední. Celkem mě to baví, já nevím, jestli jsem to stíhal nějak komentovat. Myslím, že i jo. Doufám, že to bylo koukatelné, kromě těch mých playů, ale co už. Takže jsem moc rád, že jste shlédli tady to moje první video. A prosím vás, nehejtujte to zbytečně, nebo takhle. Já ocením veškerou kritiku, napište mi do komentářů, co si o tom myslíte, o tom mém komentování, jestli mám dobře dané zvuky nebo tak. Ale nehejtujte to zbytečně, protože jsem jakože nový a tak. Jestli dáte, prosím vás, dislike, tak mi napište aspoň proč, abych věděl. Tak jo, děkuji moc za shlédnutí tohohle videa. Jestli se vám tohle video líbilo, tak nezapomeňte dát like. A ještě jednou děkuji za shlédnutí. Čau.